Pojď, nenej už cíle! Super. Pojď tam! Nevadí, kačí, pojď! Nevadí, dobrý, pojď! To vyjde, neboj. Kopneš? Bude ti zbíhat. Proti musí. Nesmí cíle. Proti jedna! Jedna musí proti! Holky, nesmíte se na... Tam jdeme si do krajní. Proti! A pojď! Pojď jdu tam! Nevadí holky! Takhle nějak! Nevadí! Máme! Má to risknout? Pěkně, máme! Co zvědavej si? Hela! Výborně, holky! Pěkně. Super. Holky, pojďme do toho! Tamča. Pojď zpátky ještě, pojď! Nespěchejte, holky! Super, v klidečku, uklidni to. Pojď s ňou, ještě tam jí! Nesmí hrát! Proti Jiří! Super! Pojď! Zaber tam! Výborně máme! Super, Kači, super! Dneska máme čas, můžeme si nahrát! A to bylo před bránou! Jiří, pojď to radši až do prdele někam na tu jejich půlku. Pojď tam, nesmí hrát! Super! Pojď, Kačenko, pojď! Proti jedna musí! Super, holky, nenechte je střílet! Dobrý, máme tam. Bude pískat to. Tak, předňu.